Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Za pár dní tu jsou vánoční svátky a také nový rok. A jelikož video o největších LEGO stavebnicích se vám líbilo, určitě budete rádi, když natočím další video o této slavné stavebnici. A tak s propojením vánočních svátků to bude video, kde si ukážeme 25 nejkrásnějších LEGO modelů s vánoční tématikou. Přeji vám krásnou podívanou. No a to je pro toto video všechno. Jestli se na obrázky z videa chcete podívat ještě jednou, v popisku máte odkazy na ně. A pokud rádi tvoříte něco z LEGO, opět se podívejte do popisku, kde máte nějaké návody na hezké LEGO vánoční inspirace na tyto nebo příští Vánoce. Každopádně přeji vám všem krásné prožití vánočních svátků a hlavně si uvědomte, že to vůbec není o dárcích či hromadění majetku, protože mi přijde, že poslední dobou si to myslí většina lidí, ale o tom, že se opět shledáte s celou rodinou. A toho si važte. Veselé Vánoce!